Čau. Léto je pomalu za náma a s tím končí gamingová okurková sezóna. Proto se dnešním dílem vracíme k recenzím a začneme s hrou We Happy Few. Překvapilo mě, že ze všech her, co v létě vyšly, jste si psali zrovna o recenzi téhle záležitosti, ale ono vlastně není divu. O We Happy Few se mluví už 2 roky v kuse od úspěšné kickstarterové kampaně a testovací alfa verze, která představila koncept dystopického survivalu s procedurálně generovaným prostředím. Konečný výsledek se od těch původních plánů dost liší. Vývojáři přidali víc styčných bodů, ubrali na té proceduralitě. Důležitý ale je, že zanechali tu výtečnou atmosféru. Herní svět a jeho provedení jsou jednoznačně nejsilnější stránky We Happy Few. Please take a number and sit down. There's nobody else here. Please take a number and sit down. Number two. Now serving number two. Příběhově se ocitáme v 60. alternativní historie, kde Němci vyhráli válku a v Británii panuje režim, který obyvatelům otupuje mozky skrze drogu Joy. Na první pohled zde něco nehraje. Všichni jsou podezřele šťastní, bezstarostní, nic neřeší, po něčem se neptají. A nad obyvateli navíc bíjí vševidoucí oko režimu. Vývojáři hře dodali originální vizuální stylizaci, která působí, jako kdyby se Terry Gilliam a Tim Burton rozhodli natočit společnou adaptaci románu 1984. Co by fanda dystopických her, jsem byl z We Happy Few nadšenej. Ten svět je originální, stylovej a má velký potenciál na využití jak v pokračováních nebo spin-offech, tak klidně i v rámci fanouškovské tvorby. Další unikátní složkou hry je pilulka Joy. Droga, po jejímž požití svět růžový, vás bude provázet většinu hry. Musíte totiž spokojeně zobat, abyste nepřipadli podezřelí svému okolí. Jakmile vám Joy dojde, tak po vás půjdou nejen strážníci, ale i místní obyvatelé. Zároveň je třeba užívání pečlivě vážit, protože když to s drogou přeženete, budete mít halucinace, když s ní budete šetřit, dostaví se zase absťák. Joy je zajímavý prvek, který té hře dodává vlastní tempo a spolu s tím zmíněným vizuálem dělá z We Happy Few originální a doposud nevídanou hru. Škoda, že všechno ostatní je tady špatně. Hra je zabagovaná až běda. Každou chvíli budete narážet na nějaké technické problémy a nedodělky. A když říkám každou chvíli, tak to myslím doslovně. Jako příklad uvedu jednu misi, která trvala zhruba 6 nebo 7 minut. Během ní jsem potkal chlapa přibitého na stěnu, strážníka na pohyblivém pásu, týpka, co umí chodit ve vzduchu, a aby to nebylo málo, cestou do svojí základny mi nad hlavou levitoval květináč. Hrozně otravný jsou nepochopitelně dlouhý loadingy. Schválně se dáme jeden na ukázku. Dvě minuty, patnáct vteřin. Příšerný. Ale teď teprve přijde to nejhorší. We Happy Few má být stealth akce, ale ten stealth prvek je prostě rozbitý. Může za to právě to procedurální generování náhodně rozmisťující předměty, které můžete ukrást. Nebo přímo musíte. V jednom momentě jsem měl za úkol ušít si oblek. Postupně jsem nazbíral veškerý potřebný materiál, kromě několika kusů roztrhané pláštěnky. Hra vás sice naviguje, co zhruba musíte vykrádat, abyste pláštěnku našli. Ale to vám pořád nezaručí, že vám ta hra skutečně ten potřebný předmět na to místo připraví. Hele, nebudu vás napínat, já jsem v té hře kvůli jednomu úkolu strávil 4 dny tím, že jsem vlezl z baráku do baráku a snažil se najít 5 kusů roztrhané pláštěnky. Našel jsem jeden kus roztrhané pláštěnky. 5. den mi došla trpělivost a řekl jsem si, že na takhle rozbitou hru si můžu vykašlat. Je to tak. Dneska vám vypravím o hře, kterou jsem nedokázal dohrát kvůli pláštěnce. Nedostal jsem se k hraní za další postavy Oliho a Sally, nedostal jsem se do centrální mapy Wellington Wells, která je podle všeho nejhezčí. Chtěl jsem. Strašně moc jsem chtěl a snažil se. Ale ta hra mi prostě svým technickým nedotažením házela klacky tak dlouho pod nohy, až mě totálně otrávila. Nevykládejte se mě špatně, já We Happy Few fandím. Líbí se mi jak ten svět, tak cesta, kterou se vývojáři dali. V tuhle chvíli ale hra zoufale potřebuje několik velkých opravných pečů, aby to byla alespoň trošičku zábava. Nemůžu jinak. Zatím 5 z 10 a uvidíme se příště. Čau.